Na počátku byl nápad René Rousseaua, který připomenul své kamarádce Lence Juráňové, že jedna z věcí, kterou ještě nevyzkoušeli, je natočit sitcom, takže je právě nejvyšší čas se do toho pustit. Pak už jen stačilo sehnat dohromady pár dalších nadšenců, do štábu i před kameru jako herce, a v prvních dnech března padla první klapka. Cesta k ní ovšem zase tak jednoduchá nebyla. Řehole to je, ale nás to hodně baví a myslím si, že máme šikovný tým lidí. Máme natočené asi 2 scény, nebo 2 scény máme natočené a teď natáčíme tady v bytě, který je stěžejní zase pro holky, které tady bydlí, a tady se zase bude odehrávat jako dívčí válka, plus ještě Petr tady přijde bydlet. Máme více lokací, jsme zasazení do Ostravy a přiznáváme to, jsme na to hrdí. Teď vlastně momentálně natáčíme pilotní díl a měla by být natočena první série po 6 dílech a pak, když to půjde dál dobře, tak se budou točit další a další série. Má to 5 hlavních postav, všichni jsou studenti, někteří jsou starší, ale většina z nich přišla do prvního ročníku a vlastně popisujeme to, jak taky trochu zápasí se studentským životem a starší studenti taky se zkouškovými obdobími a tedy těmito záležitostmi. Kdo komu bude říkat promiň mami? Myslím si, že my všichni budeme říkat na konci promiň mami. Pro televizi Relax Ondřej Trčálek.